Takže tohle to je náš Blivajs, jo? Teď se tam Herkules. Teď jsem nalila Herkules. Kurva vedle. Veronika. Andrejka. Cebuštíka. Jo, pojď sem. Mám hlad, protože jsme dneska měli večeři v 5, už je 7 a chci burta. Oh. Hej to, Eli, utři to, ty si to. Jo, jasně, a čím asi? Počkej, ale koukej na to. Mějte se. Přijďte s pakoutníkem. Koukejte na to. Je tam pasta a další věc. Počkej, můžu? Hej, jak z toho jde ten Můžu? kouř. Počkej. Geniální 7 Up, jo? Je tam starý čaj, týden, iced tea, brosklový, že? Jo. Potom tam je Panteno, nebo Panteno. Hej, a jo, sprcháče. potom tam je Ale já už tam skoro nic nemám v tom Adidasu. hej, potom tam je tato zubní pasta. Je tam tenhle ten repelent. Sakra, tam prší, tady to nevypadá na Teďka už je tam kondicionér. Balila, hej, balila. Ne, stůj, Pojď. Je tam tenhle repelent. Ovšem teď tam začal je i kondicionér. Kokosový, pozor A na ještě to. ještě šampon. Jo, ještě šampon, pozor na. Je tam i tenhle ten Astrid. A Ten voní na. ještě jsem tam chtěla odličovač vody. Ne, ten ne, ten fakt ne. Můžu to na trošku? To je na držku. Nebo opět trošku. Další věc. Tady máme další potom. Počkej, tam je ten Ty krém. vole, já to mám na rukách. Hej, dej na stůl ten krém. Tak. Jo, je tam i krém Nivea, na ten jsem Jo. zapomněla. Teď už i krém popala. Ale to je děsná. Počkej. jak malé děcka, váříme prostě. Mě se chce stát. Dvě záchadku jak na půl třetí. Počkej, co ještě? Jo. Ne, ty jsi to dělala. Hej, jako tuhle, jo. Jako poňavka Calvin Klein, kdyby něco, jo. Pokud nevíte, co to je, tak jsem blbý. Prostě. A teďka lakose. Ale to jenom jedno. A musíš to trefit. Takové ticho. Příprava experimentu prostě. Jo, a viděli jste tam, jak se tam dávalo toto? Co to je? Vlasový šampon. Cože, to teď se tam fakt dával? Ten je můj. Můžu ho tam dát? Já chci. Trošku. Jua. Naše sračka. Jo. Co dál? Deodorant. Hej, deodorant. Kde je Deodorant. ten můj? Já se počůram, děti. Kde je ten můj Hej, ty deodorant? můžeš jít na záchod a vzít i kousek toaleťáku. Jo, ten tam můžeme taky strčit. Šampon Palmolive. Jak to Chcete hodit toaletní papír? do toho? Já se pojďte někdo. Ne, sakru. Fú. Mejdlo. Kde máš ten? Kde máš holí? Ne, počkej, to tam bylo vytečka. To není. Takže náš experiment.